Malý pouštní stát Katar leží na severovýchodním výběžku arabského poloostrova, obklopený vodami Perského zálivu a na pevnině sousedí pouze se Saúdskou Arábií. Z Prahy je to přes 4000 kilometrů a let trvá něco málo přes 5 hodin. Moderní metropole, která se z písku zrodila téměř přes noc. Mrakodrapy jako z filmů o budoucnosti, ale také ticho mešit, křivolaké uličky a vůně orientálních trhů. To je Dauha, hlavní město Kataru. Země menší než Morava, ale s jednou z největších zásob zemního plynu na světě. Katar dnes patří mezi nejbohatší státy planety. A právě tady se píše fascinující příběh, jak se z pusté pouště stalo jedno z nejambicióznějších měst současnosti a z emíra jeden z nejbohatších mužů planety. Hned u moře se rozkládá promenáda Corniche. 8 kilometrů palem, trávníků, fontán, stezek a výhledů, které se neokoukají. Lidé tu běhají, korzují, rybaří i popíjejí kávu s výhledem na futuristickou čtvrť West Bay. Hlavní život zde však probíhá až večer, kdy zde teploty klesnou nejen pro Evropana na přijatelnou úroveň. Ráno a přes den je zde však relativně klid. Různě velké dřevěné lodě Dau kotví u břehu jako tiché siluety. Ráno bez známek života čekají na odpolední a večerní plavby. Dnes vozí turisty, dříve sloužili k rybolovu, lovu perel i obchodu po Perském zálivu. Kombinace historie a moderních mrakodrapů se stala ikonickou kulisou fotbalového mistrovství světa v roce 2022. Katar tehdy ukázal světu, že i malá země může hrát velkou hru. Jen pár kroků od moderního pobřeží leží úplně jiný svět, Súq Waqīf, neboli stojící trh. Jméno odkazuje na dobu, kdy tu lidé čekali na karavany a obchodníky, kteří přiváželi zboží přes poušť. Dodnes se tu prodávají látky, koření, šperky i věci pro běžný život. Dauha je bezpečné a čisté město, což dokazují i tito čističi dlažby, kteří kameny na botech čistí i ty nejmenší fleky. Pevnost Al-Quds, známá také jako Doha Fort, byla postavena v roce 1927 jako obranný objekt uprostřed tehdy ještě nenápadného města. Jedněmi z nejzajímavějších zákoutí této čtvrti jsou Sokolí trh a Sokolí nemocnice. Dravci tu nesedí v klecích, ale na bydlech pod dohledem zkušených sokolníků. Sokolnictví je v Kataru hluboce zakořeněnou tradicí a dodnes platí za symbol národní hrdosti a společenské prestiže. Ti nejlepší sokoly s dokonalým rodokmenem a výcvikem se prodávají za desítky až stovky tisíc dolarů. Špičkový sokol musí být rychlý, přesný, zdravý a klidný v ruce. V této zemi má dokonce vlastní pas a přístup do Sokolí nemocnice. Odpoledne a večer můžete v ulicích potkat i velbloudy a koně. Ti jsou ale dnes už jen atrakcí pro turisty, hlavně pro děti, které se na nich mohou svést. Většina budov v okolí Súq Waqīf sice působí historicky, ale ve skutečnosti jde převážně o novostavby nebo citlivé rekonstrukce z let 2006 až 2008, navržené v duchu tradiční katarské architektury. Tyto úpravy byly provedeny po požáru v roce 2003, který zničil značnou část původního trhu. Uličky jsou úzké a záměrně stavěné tak, aby v nich proudil vzduch a držel se stín. I odpoledne tu proto bývá překvapivě příjemně. A jakmile zapadne slunce a rozsvítí se lucerny, promění se celý trh ve voňavé a pulzující místo. Lidé posedávají v kavárnách, ochutnávají místní jídla, nakupují nebo se prostě jen procházejí. Súq Waqīf se večer mění v živé srdce města. Místo, kde se potkává staré s novým a místní obyvatelé s celým světem. V jedné z tradičních katarských restaurací jsme ochutnali místní speciality. Jemnou pšeničnou kaši s masem haris, rýžovou kaši madrúba, ochucenou cizrnu nachí, těstoviny margúga i kořeněnou rýži s kuřetem majbus.
Na pohled nenápadná jídla, ale chuťově bohatá a výrazně kořeněná. Jedním z nejznámějších umění v Dauhá je monumentální zlatý palec francouzského umělce Césara Baldacciniho, symbolizující sílu individuality a otisk člověka ve světě. Za tmy určitě nesmíme vynechat i pohled z Corniche na mrakodrapy ve West Bay, které svítí jako obří lampiony. Některé blikají, jiné promítají obrazce nebo celé světelné instalace přímo na svých fasádách. West Bay je vitrínou moderní katarské architektury. Nejznámější je Burj Dauhá s kulatým půdorysem a pláštěm inspirovaným islámskou mřížkou Mašrabíja. Výrazný je i ostře řezaný Burj Al Mana a elegantně stupňovitá Al Asmach Tower, inspirovaná ikonickou Empire State Building. Celé panorama pak z dálky uzavírají ikonické Katara Towers, dvě věže ve tvaru tradičních zakřivených šavlí zvaných scimitary. Nedaleko Katara Towers je luxusní umělý ostrov ve tvaru perly, který leží severně od centra Dauhá a patří k nejprestižnějším adresám v Kataru. Na ostrově je stylová kavárna Joy General Café, kterou otevřel na konci března 2025 Martin Jaroš, český marketér, který stojí za známými českými reklamami mobilních operátorů. Určitě si pamatujete tu s Petrem Čtvrtníčkem a Falešnými soby z roku 2006 nebo s Chuckem Norrisem z roku 2010. Martin žije v Kataru už přes 12 let a veřejnost ho zná i díky jeho trefným a často vtipným postřehům o životě v arabském světě, které sdílí na sociálních sítích. Jak ty hrnečky jsme navrhli tady v Kataru, ale vyrobený jsou v Brně u firmy Goldfinger. Ta paní z té firmy ručně maluje ty očička. Je to hrozně roztomilý, pouštní liška fenek s dlouhýma ušima, nejroztomilější zvíře v Kataru. Všichni to milují. Lidi chtějí koupit ten zlatý, ty místní šejchové. A my je neprodáváme, protože jich máme málo. V kavárně se věnuje výrobě zmrzliny, kvůli které se vydal až do Itálie, aby se jí tam naučil správně připravovat. Výsledkem jsou originální příchutě jako tahiny, karak nebo z kořice. Uvidíte velice silnou chuť z kořice. Opravdu je to silný. Je to mega z kořice. Jako nešetříme na tom, není to tak, jako, že je tam malinký závan z kořice. Porazí vás to. Vynikající, no, fakt úplně z kořicová. Kromě zmrzliny určitě v kavárně ochutnejte vídeňský řízek nebo český guláš. My se musíme rozloučit, abychom se stihli přesunout do starého přístavu, který nyní hraje všemi barvami díky lodním kontejnerům, ve kterých jsou obchůdky a sídla společností nabízejících plavby na lodích, vodních skútrech a podobně. Nastupujeme na palubu tradiční dřevěné lodi Dau, která kdysi sloužila k lovu perel a obchodu, dnes ale nabízí klidnou plavbu s výjimečnými výhledy. Z paluby se město odhaluje v úplně jiné perspektivě. Záliv se leskne v odpoledním světle. Siluety mrakodrapů se rýsují proti obloze a zatímco na palubě panuje tichá, uvolněná atmosféra a čas jakoby se zpomalil, slunce klesá k obzoru a barví se celé Dauhá do zlatavých a oranžových tónů a plavba se tak mění v nezapomenutelný zážitek. Další den míříme k Muzeu islámského umění, geometrické skládačce z kamenných bloků od čínsko-amerického architekta Jioming Peje. Uvnitř se ukrývají poklady islámského světa, od španělské Andalusie po Čínu. Národní muzeum Kataru je jednou z architektonicky nejpozoruhodnějších staveb na světě. Svým tvarem připomíná pouštní růži, což je přírodní minerální útvar tvořený sádrovcem nebo baritem. Vzniká pod povrchem pouště, kde se ve velmi specifických podmínkách při kombinaci písku, vlhkosti a pomalého odpařování vody formují krystaly ve tvaru okvětních plátků. Tato křehká, ale nádherně strukturovaná forma
se stala inspirací pro francouzského architekta Jeana Nouvella, který muzeum navrhl tak, aby skutečně působilo, jako by vyrostlo z katarské pouště. Uvnitř návštěvníka čeká citlivě navržená interaktivní expozice, která provází dějinami Kataru v několika tematických celcích. Úvodní část je věnována přírodě. Ukazuje nejen geologický vývoj oblasti a formování arabského poloostrova, ale i živočichy, kteří v Kataru dodnes žijí, od velbloudů a gazel po mořské želvy a delfíny v Perském zálivu. Následují první stopy lidského osídlení, tradiční beduínská kultura, obchodní stezky a každodenní život, v době, kdy byl Katar jen malou komunitou na okraji pouště. Expozice využívá kombinaci autentických předmětů, audiovizuálních projekcí, modelů i zvukových efektů, takže návštěvník má pocit, že doslova vstupuje do minulosti, ať už jde o lovecký stan uprostřed dun nebo rybářskou vesnici u pobřeží. Výjimečná je část věnovaná lovcům perel. Potápěči se tehdy vydávali do vod Perského zálivu bez moderní výstroje, pouze s bavlněným oděvem, sponou na nos, koženými chrániči prstů, košíkem zavěšeným kolem krku a kamenným závažím přivázaným k noze. Opakovaně se potápěli do hloubky 10 až 15 metrů s výdrží na jeden nádech až 90 sekund. Práce to byla nebezpečná, vysilující a jen velmi málo výdělečná. Jejich osobní svědectví zaznívá i ve filmovém dokumentu promítaném v expozici. Většinu zisků z drahých perel totiž inkasovali obchodníci a majitelé lodí, zatímco samotní potápěči dostávali jen zlomek. Výstava ukazuje také krásné perlové šperky a ozdoby, které tehdy představovaly hlavní vývozní artikl Kataru. Zásadní obrat přišel ve 40. letech 20. století, kdy byly na katarském území objeveny první zásoby ropy, následované obrovskými nalezišti zemního plynu. Komerční těžba začala ve větším měřítku v 50. letech a Katar se během několika let proměnil z chudého perlového státu v jednu z nejbohatších zemí světa. Největší zisky z těžby plynu a ropy jdou do rukou vládnoucí rodiny Al Thani, která dodnes spravuje zemi jako absolutní monarchii. Mezi West Bay a Perlovým ostrovem se rozkládá Katara Culture Village. Jedním z nejvýraznějších prvků jsou zde ptačí věže. Vysoké válcovité stavby s otvory pro hnízdění, které kdysi sloužily k chovu holubů. Katara je místem, kde si návštěvníci mohou odpočinout v kavárnách, posedět u fontán nebo ochutnat tradiční nápoje. Například kara, silný sladký kořeněný čaj s mlékem, který se stal nedílnou součástí katarské každodennosti. Celá čtvrť je pečlivě navržena v tradičním stylu. Kanály s čistou vodou ochlazují upravené ulice a vytvářejí harmonický, příjemný prostor pro odpočinek i setkávání. Dominantou celého areálu je otevřený amfiteátr, který v sobě kombinuje antickou monumentalitu s islámskou elegancí. Postavený z pískovcového kamene pojme několik tisíc diváků a slouží jako dějiště kulturních festivalů, koncertů pod širým nebem i slavnostních ceremonií. Jeho umístění přímo u moře zajišťuje jedinečnou atmosféru, zvlášť při západu slunce nebo za tiché katarské noci. Jen pár kroků odtud září Zlatá mešita, jedna z nejvýraznějších staveb v celé Kataře. Její fasáda je pokryta mozaikou ze zlatavých dílků a na slunci se tak krásně leskne. Její jednoduchý minaret a klidný interiér vytvářejí kontrast k vnějšímu lesku. A přestože působí jako umělecký objekt, jde o skutečně funkční svatyni, kde se denně modlí věřící. Dauhá nás zaujalo autentičtějším a příjemnějším dojmem než například nedaleká Dubaj. Pokud tu budete na letišti přestupovat, zkuste si naplánovat několikadenní zastávku a budete překvapeni tímto skvostem Perského zálivu.